Dámy a pánové, přeji vám příjemné dopoledne. Vítám vás u kulatého stolu zdravotnického deníku, který jsme připravili spolu s Asociací inovativního farmaceutického průmyslu a který jsme nazvali Cesta pacienta k onkologické diagnostice a léčbě. Budeme dnes hovořit o implementaci Národního onkologického plánu, decentralizaci onkologické péče, multidisciplinárních týmech a superspecializované péči a taky se dozvíme první výsledky nebo ukázku z výsledků projektu Hlasu onkologických pacientů. Dnešní kulatý stůl je vysílán v přímém přenosu prostřednictvím streamu České tiskové kanceláře, takže vítám všechny ty, kteří nás sledují prostřednictvím tohoto streamu. A je také možné se pak zapojit do diskuze prostřednictvím slide to máte ve svých materiálech i za mnou, je to na plátně, #onko23, přesto se připojíte a můžete položit otázky, vy, co jste tady v sále. Já bych rád na dnešním kulatém stole přivítal paní docentku doktorku Janu Prauzovou, předsedkyni výboru České onkologické společnosti. Dobrý den. Pana profesora doktora Pavla Žáka, předsedu výboru České hematologické společnosti. Dobrý den, pane profesore. Pana profesora doktora Marka Svobodu, ředitele Masarykova onkologického ústavu v Brno. Dobrý den. Paní doktorku Michaelu Zugarovou, primářku oddělení klinické onkologie oblastní nemocnice Kolín. Dobrý den. Dále pak vítám inženýrku magistru Venuši Škampovou, ředitelku odboru zdravotní péče Ministerstva zdravotnictví. Dobrý den. Pana doktora magistra Jana Bodnára, náměstka ředitele Všeobecné zdravotní pojišťovny pro zdravotní péči. Dobrý den. Paní doktorku Renatu Knorovou, předsedkyni zdravotní sekce Svazu zdravotních pojišťoven. Dobrý den i vám. A konečně velice rád mezi námi vítám magistru Petru Adámkovou, předsedkyni výboru Hlasu onkologických pacientů. Dobrý den i vám. Tady tomu auditoriu jistě neřeknu nic nového, přesto myslím, že je dobré na úvod to říci i pro širší publikum, i pro ty, co nás sledují prostřednictvím streamu, že onkologická onemocnění jsou druhou nejčastější příčinou úmrtí v České republice. Ročně je diagnostikováno více než 87 000 nových pacientů. Přibližně 27 000 nemocných umírá a dalších 600 000 pacientů je v léčbě nebo nádorové onemocnění v minulosti překonalo. Nejčastější příčinou úmrtí je rakovina plic, tlustého střeva a konečníku, slinivky břišní, prsu a prostaty. Přestože úmrtnost na onkologické nemocny postupně klesá, zejména díky zlepšené diagnostice, screeningům, novým možnostem léčby, zůstává v České republice vyšší, než je evropský průměr. A zároveň u nás existují regionální rozdíly v dostupnosti kvalitní a časné diagnostiky a léčby. Na tuto situaci se samozřejmě snaží reagovat česká onkologie, odborníci, kteří reprezentují, kteří si dali úkoly, které shrnuli do materiálu, který se jmenuje Národní onkologický plán 2030. To je dokument natolik významný, že jej loni v červnu přijala česká vláda, schválila svým usnesením, přihlásila se k němu a jeho přijetí je samozřejmě, nebo bylo podmínkou pro to, aby Česká republika mohla čerpat miliardy korun na rozvoj onkologické prevence a léčby z Národního plánu obnovy. A samozřejmě taky ten náš národní plán koreluje s cíli Evropského plánu proti rakovině.
Já ocituji jedinou větu a tím skončím ten úvod z onkologického plánu. Cílem je zajistit každému obyvateli České republiky možnost prevence vzniku onkologického onemocnění a v případě jeho rozvoje zajistit nejvyšší možnou kvalitu péče a života bez ohledu na geografickou polohu či stadium onemocnění. Toto je, proto jsem to i přečetl, velmi silný, vznešený a náročný cíl. A ten národní onkologický plán je skutečně asi 70stránkový soupis velmi konkrétních kroků a některým z nich se dnes budeme věnovat. Jsou tam dvouleté akční plány, strategické, specifické cíle, které se dále mají rozpracovat a začít naplňovat. Moje první otázka tedy směřuje na paní docentku Prausovou. Kam jsme se od té doby posunuli, když už tedy máme Národní onkologický plán, schválila ho vláda, co už se začíná pomalinku naplňovat v tom plánu a kde vidíte případná úskalí, paní docentko? Já děkuji za pozvání. Pardon. Já jednak děkuji za pozvání, je mi velkou ctí. Já si teda myslím, že se snažíme krok za krokem naplňovat to, co Národní onkologický plán má zakotveno, a to nejenom už od toho roku 22 nebo 21, kdy byl tvořen, ale daleko dříve, protože my jsme vlastně už první plán vytvořili v roce 2013 a naplňovali ho postupně a myslím si, že jedním ze stěžejních kroků bylo vytvoření komplexních onkologických center. Ta centralizace tak speciální péče, jako je péče o onkologické pacienty, do těchto celků určitě dávala smysl. Jistě to bylo dáno hodně tím, že péče o onkologické pacienty je jednak péče systémová, jednak teda chirurgická, ale radiační. A ta radiační představuje obrovské náklady spojené s pořízením ozařovací techniky, což dává smysl vytvářet takové celky, kde těch přístrojů a tudíž i toho personálu, který jej umí obsluhovat a umí s ním vládnout, je na jednom místě. A k tomu se dál a dál vlastně centralizuje ta ostatní péče. Podařilo se nám centralizovat tedy péči systémovou, bylo to vlastně koncentrace té biologické léčby, později imunologické léčby do těchto center. A samozřejmě, a tam já se obávám, že ještě nemáme teda úplně vyhráno, je koncentrace speciální chirurgické péče, která by si jistě zasloužila, aby výkony typu operace slinivky břišní, operace močového měchýře, operace jícnu plic byla koncentrovaná do celků, které zaručí vysokou kvalitu předoperační, perioperační i pooperační péče. Ono to není jenom o tom udělat ten výkon, jistě to umí řada chirurgů, ale tam jde o ten tým, který se o toho pacienta postará. A samozřejmě ruku v ruce s tím, tak jak jsem mluvila o léčbě systémové, chirurgické, radiační, je to i péče paliativní, protože bohužel nastane situace, kdy už musíme říci ano, bohužel stav tohoto pacienta můžeme ovlivnit jenom udržením co nejvyšší kvality jeho života, ale nejsme schopni už danou chorobu zvládnout a tady by měl okamžitě nastoupit i paliativní tým. Co se nám podařilo zrealizovat, je ta část, teda ta systémová, určitě ta radiační. Ta chirurgická, doufám, bude mít nakročeno, v té paliaci ještě stále pokulháváme a tak, jak si vývoj vyžádal a jak jsme pochopili tu situaci a v podstatě za takový jeden z impulzů i děkuji právě pracovištím regionálním, je blížší napojení těch regionálních pracovišť a tím vlastně
vyrovnání příkopu mezi tou kvalitou, kterou by poskytovala nějaké periferní pracoviště a centrum, navázání užší spolupráce těchto pracovišť. A to chceme docílit a díky plátcům péče jsme se již dohodli, že část té centrové terapie budeme delegovat právě do regionálních pracovišť. Už jsou i vybrané systémové léky, které delegovat budeme. Budou existovat multidisciplinární týmy mezi KOCem a regionálním pracovištěm. Bude se ten pacient řešit společně indikovat diagnosticko-terapeutický postup. Více se lékaři z regionu přitáhnou vlastně k problematice komplexních onkologických center, což by mohlo mít význam i pro získání více odborníků, protože pravdou je, že začínat v regionu a představit si, že odtamtud složím atestaci, je opravdu veliký problém. Myslím, že přítomná paní primářka Zugarová mi tohle potvrdí, že potom je to obrovská propast získávání lidí, kteří tam budou chtít pracovat. Budou-li ta pracoviště více odborně propojena, mohou být i v oblasti vzdělávání a já věřím, že tím se vyřeší i to, co je pravda, že v některých regionech ta kvalita té péče není dokonalá. Největší dluh cítíme vůči Karlovarskému kraji, kde nebyl KOC doposud a kde se to bude muset nějakým způsobem řešit pomocí, řekněme, alespoň ambulantní podpory, částečné delegace té péče a částečně naopak její centralizace do stávajících KOCů. Takže nějaký kus cesty jsme ušli, já jsem jenom nastínila, a pokud bude dál otázky k těm jednotlivým problémům, tak ráda zodpovím. Děkuji. Děkuji velice pěkně za ten úvodní vstup. My se zejména té spolupráci mezi KOCy, ROSy a vůbec té regionální péči budeme věnovat za chvíli, ale ještě v této fázi, paní docentko, aby nějak fungoval ten národní plán, je třeba neustále sledovat, jestli se plní ty cíle a to byste měli dělat společně v nějaké implementační radě asi. Jak probíhá spolupráce s ministerstvem zdravotnictví? Potkáváte se, kontrolujete si ten plán, jestli se plní, jak to vypadá? Takže teďka trošku musím přiznat, že tam byl gap. My jsme se tedy v době tvorby Národního onkologického programu vídali tady s přítomnou paní ředitelkou velmi často. My jsme tam byli taky 3krát týdně, ale říkala, že nás ráda vidí. Takže skutečně to bylo velmi, velmi aktivní, řekněme od takového jara 21 až do konce roku 21 a z kraje roku 22. Ale teď nastává období právě tvorby těch akčních plánů a jaro 23 by mělo být takovým jedním z mezníků zase postupit v těch akčních plánech a samozřejmě věříme, že budeme pozváni na ministerstvo a že se na realizaci těch dalších kroků a toho akčního plánu budeme podílet. Mimo to tedy samozřejmě se vídáme při nejrůznějších akcích, které se týkají vlastně sledování kvality péče a kde se vídáme teda opravdu velmi často a kde já mám přímo vyšlapanou brázdu, to je Orlická ulice a VZP za přítomnosti jak teda samozřejmě zástupců Všeobecné zdravotní pojišťovny, ale vždy jsou u toho i svazové pojišťovny, takže s nimi jsme v čilém kontaktu. Já si myslím, ale že to je velmi užitečné. My jsme se od poněkud ostřejšího dohadování dostali k velmi plodné diskusi a myslím si, že co se týče příchodu nových výkonů sloužících pacientům, ale samozřejmě i lékařům, urychlení a zkrácení doby schválení úhrady systémové léčby jsme se posunuli opravdu neuvěřitelně. To byly roky, kdy se čekalo na nový preparát. Dneska jsou to měsíce, mnohdy třeba i 3. Musím říct, že mnohdy i zástupci a držitelé příslušného preparátu jsou překvapeni, jak rychle k tomu došlo.
Pomalu to vypadá, že jim navzdory, já nechci být ošklivá. Ale jsou-li oni připraveni, tak je připravena samozřejmě i ta oblast teda Státního ústavu pro kontrolu léčiv a plátců k tomu, aby ten preparát našel co nejkratší cestu k pacientovi. My v podstatě, jak víte, možná tvoříme každý rok takzvanou modrou knihu. Je to soubor, nejprve to byl soubor doporučených postupů systémové léčby, dneska už bych to nazvala souborem klinických doporučených postupů. A tam máme vždycky i vymezení hrazeno, nehrazeno. A bylo to tam dost červené v tom nehrazeno a dneska jsme se dostali do černých čísel a já jsem tomu velice ráda. Takže ano, já si myslím, že pokračujeme. Možná by někdo řekl, že by to mohlo jít rychleji, ale já si myslím, že je potřeba si taky uvědomit, že ze strany odborné společnosti se opravdu jedná o dobrovolnou činnost. Ano, děkuji pěkně. Ono už i v mezinárodním srovnání je to znát, že u nás ta léčba je takto přístupná a myslím, že základem toho, proč se daří, je ta dobrá komunikace mezi odbornou společností, pojišťovnou a ministerstvem. Pane profesore, samozřejmě mě zajímá váš pohled na implementaci Národního onkologického plánu, ale když jsme tu byli před rokem, tak váš kolega z oboru, pan profesor Majer, mluvil o tom, že problémem v té hematoonkologii bude náraz na ty personální možnosti. Jsou třeba ty personální omezení něčím, co může ovlivnit plnění Národního onkologického plánu? Zcela jistě. Jsou. Jak moc? Zásadně. Já myslím, že paní docentka řekla spoustu podstatných věcí, takže nebudu se opakovat. Já jenom řeknu, onkologie je jedna. Hematologická část tvoří zhruba 4% těch nádorů, agresivních nádorů. A řada těch kroků, které tady onkologická společnost začala, vlastně my jsme se přidali. Takže jsme rádi, že můžeme být součástí plánu obnovy. A já vidím tu otázku, vy jste začal trošku zprostřed, ale dobře. Ti odborníci jsou v této chvíli jen v několika vysoce specializovaných centrech, jsou vycvičení a cvičí další a mají zkušenosti. A obecně známo, že pokud se dělaly analýzy například v Německu, kde jsou pacienti ekonomičtěji a současně lépe léčeni, tak z toho vychází ty specializované centra. Proč? Protože tam jsou zkušenosti, jak často dělat odběry a jsou lépe kontrolní. To je jedna věc. A druhá věc, narazili jsme na problematiku některých regionů. Myslím, že jste zmiňoval Karlovarský region. Takže skutečně tam ti lékaři vycvičení nejsou. To znamená, není to o to jenom postavit zařízení, dát tomu zelenou, ale je to o tom mít tam ten personál, který postupně ty zkušenosti nabere. Takže jenom k této otázce já víc asi tady zmiňovat nebudu. Děkuju pěkně, ale přesto, já jsem teda skočil doprostřed těmi personáliemi, co jsou další takové body, které je třeba překonat pro to, aby jste naplnili ty cíle, které jsou v tom Národním onkologickém plánu? Já to zkusím shrnout. V podstatě ty cíle, tak jak to dneska je vytvořeno, tak máme síť vysoce specializovaných center hematologické péče, kde se dělají ty zásadní léčebné kroky. Protože by to specializovaná centra nezvládla a v některých regionech máme velmi kvalitní kolegy, kteří personálně i odborně jsou schopni spolupracovat, tak řekněme, z dobré vůle pojišťoven jsou vytvářeny smlouvy a jaksi pracoviště s rozšířenou hematologickou péčí, kde je část té léčby realizována. A to je obrovská pomoc, která odlehčí těm centrum, aby řadu výkonů prováděli.
No a zde se dostáváme k těm základním bodům Národního plánu obnovy. My jsme s paní ředitelkou Škampovou už byli v jednání, kde jsme dohadovali, jak uchopit postavení těchto center, aby byly zařazeny do věstníku a aby nějakým způsobem jasně byla specifikována jejich kompetence, jejich prostě technologie, jejich vybavení a jejich návaznost na ty vysoce specializovaná centra. To je jedna věc, které jsme pokročili. Druhá věc, my nemáme modrou knihu, máme červenou knihu, kde máme ty guidy a snažíme se, protože jsou elektronicky, snažíme se rychle jaksi upravovat a přizpůsobovat. A třetí věc, byli jsme v jednání s paní Seidlovou z Všeobecné zdravotní pojišťovny, která v podstatě, než se vyřeší, řekněme, legislativní problematika těchto rozšířených center, souhlasila s stávajícím systémem, stávající spoluprací, která bude pokračovat. A poslední bod, který zmíním, je, že v Hradci Králové je onkologie a hematologie spřažená jakoby do jednoho trošku celku, takže ten problém řešíme společně a snažíme se vybudovat například rozšířit stacionář, paliativní péče a tyhle věci vybudovat koncepčně, aby jsme zahrnuli obě skupiny pacientů. A tam si myslím, že bude další rozvoj, protože v této chvíli potřebujeme změny a ta podpora z toho Národního programu obnovy zde bude klíčová. Děkuji velice pěkně, pane profesore. Já se teď obrátím na ministerstvo zdravotnictví, na paní ředitelku Škampovou. Ještě, my pak budeme hovořit ještě o té spolupráci v rámci regionu a co centra na to, ale obecně, jak vidíte, že se rozjelo plnění toho Národního onkologického plánu, pořád vidíte všechny ty cíle a časové představy jako realistické, nebo kde vás třeba z vašeho pohledu, kde vidíte problém a na co je se třeba zaměřit? Děkuju za pozvání a zdravím ještě jednou. Já bych se vrátila trošičku na začátek. Ten první akční plán, který platí teď a je vlastně na léta 22 až 24, neobsahuje samozřejmě všechny ty cíle, které jsou v Národním onkologickém plánu, ale volili jsme tam ty cíle, které je reálné v tom daném období splnit, anebo aspoň začít s jejich plněním. Jo? Takže jsme vlastně vybrali ty oblasti, kde jsme si byli jistí, že budeme moci to plnění prokázat a budeme to moci to plnění i podpořit, ať už finančně, anebo metodicky. A z těch strategických cílů, které tam jsou zařazeny v tom prvním akčním plánu, zejména cíle, které se soustředují na primární prevenci a které plní Státní zdravotní ústav. A ve spolupráci tedy i s Národním screeningovým centrem, který funguje při ÚZISu a vlastně se zaměřuje na zvýšení efektivity stávajících populačních screeningů, včetně využití inovativních přístupů. Pak jsou tam v tom akčním plánu ještě cíle, které vedou ke zlepšení dostupnosti péče, zejména v tom karlovarském regionu, jak říkala tady paní docentka. A jsou tam cíle, které souvisejí s paliativní péčí a samozřejmě i cíle, které souvisejí s vybudováním nových pracovišť, které se zaměřují zejména na prevenci a to se týká zejména Masarykova onkologického ústavu a o tom určitě bude mluvit pan profesor Svoboda. Ten akční plán máme povinnost vyhodnocovat ten akční plán průběžně a to první vyhodnocení nás čeká teď v dubnu. Takže budeme samozřejmě i svolávat k tomu Národní radu pro implementaci Národního onkologického plánu. Počítáme, že v dubnu, v květnu, abychom tedy mohli udělat to průběžné vyhodnocení. My jsme se soustředili, jak už jsem říkala, zejména na ty cíle, které můžeme podpořit finančně. A nejde jenom o Národní plán obnovy, kde už běží nebo vlastně už byly uzavřeny výzvy na ty takzvané uzavřené projekty, což se týkalo zejména Masarykova onkologického ústavu a Motolského onkologického centra, z těch onkologických.
A teď připravujeme i projekty, které se týkají screeningu. Víte asi dobře, že běží teď momentálně pilotní program screeningu karcinomu plic a připravuje se velmi intenzivně screening karcinomu prostaty, takže to je poměrně, bych řekla, velmi úspěšná mise. A chystají se i paliativní projekty, takové pokračování vlastně podpory paliativní péče, tentokrát z operačních programů Zaměstnanost plus a integrovaného regionálního operačního programu, kde se soustředujeme na podporu těch stávajících poskytovatelů a v tom operačním programu Zaměstnanost plus se soustředujeme zejména na metodické zajištění a standardizaci různých forem paliativní péče, tak jak byla nastavena v těch projektech, které už proběhly v minulých letech. Co se týče té dostupnosti péče, tak kdybych z těch všech cílů, které jsou nastaveny v Národním onkologickém plánu, měla si vybrat sama třeba pro sebe jenom jediný, tak bych se soustředila hlavně na ten cíl, který tam je, týká se dostupnosti. A myslím si, že zkrátit na maximální možnou míru tu dobu od chvíle, kdy se ten pacient dozví onkologickou diagnózu, k tomu, kdy se dostane do toho komplexního onkologického centra a je mu prostě naplánován individuální plán péče, taková ta, jak se teď říká, personalizovaná medicína, prostě ušitá péče přímo na míru, tak to si myslím, že kdyby se nám tohleto podařilo během do toho roku 2030, takže by to byl obrovský úspěch, který vydá úplně za všechno. Tak to je. A paní ředitelko, máme nějaké údaje o tom, jak to dlouho teď trvá a jakého cílu bychom chtěli dosáhnout, o kolik to zkrátit? Jestli jsou nějaká data k tomu? Co to znamená, to zkrácení té doby? My ve spolupráci teď s panem profesorem Duškem z ÚZISu na tom pracujeme, abychom se dostali k nějaké průměrné době, kdy ten pacient vlastně musí čekat na to, až se mu dostane skutečně té specializované péče a bohužel to vlastně kopíruje i to, co je tady v těch podkladových materiálech, jak vlastně, že v některých těch krajích nebo regionech je ta péče opravdu málo dostupná a nejhorší situace nastává tehdy, když se ten pacient dozví onkologickou diagnózu a zůstane s tím sám, takzvaně. Jo, že prostě je mu doporučeno, aby si našel nějaké pracoviště a bohužel je i taková praxe, že některá vysoce specializovaná pracoviště takového pacienta třeba odmítnou, třeba i z kapacitních důvodů. A na tom teď pracujeme, abychom měli skutečně prokazatelná data a abychom mohli s těmi pracovišti opravdu pracovat, aby se to prostě nikdy nestávalo. Jo, nastavit tahletu věc jako v podstatě postup non lege artis. Odmítnout pacienta s čerstvou onkologickou diagnózou, chtěli bychom, aby to byl postup non lege artis. Děkuji. Tak to je taky silný cíl a nebude určitě jednoduché ho naplnit. Pane profesore Svobodo, několikrát tu zazněl jméno vaše instituce, kterou řídíte, čili Masarykův onkologický ústav má speciální ještě v rámci toho onkologického programu jakýsi cíl. Vaše poznámky k implementaci Národního onkologického programu, prosím. Děkuji, rovněž děkuji já za pozvání. Navázal bych jak na slova předsedkyně paní docentky Prauzové, tak paní ředitelky. Chci říct, že Národní onkologický plán vychází nejenom z toho, co se všechno udělalo a v této zemi se udělalo v onkologii za těch mnoho let řadu dobrých věcí, ale on je opravdu hodně ambiciózní a je to správně, že je hodně ambiciózní a všechno to, co se ptáte, tak má význam. V první řadě, a to bych chtěl podpořit, co říkala paní docentka Prauzová, protože i ze strany ministerstva jsme celou dobu v tom roce 2021 cítili velmi silnou podporu, aby se ta Národní rada pro implementaci Národního onkologického plánu skutečně scházela a aby hovořila o těch jednotlivých problémech, protože ten plán je ambiciózní, má 4 velké cíle, řady subcílů a to není v moci jediného člověka, jediného odboru prostě řešit. Na to musí být opravdu pracovní skupiny, tak jak je to všude v zahraničí. A tak, jak říkala i paní docentka Prauzová, my jsme připraveni a určitě i hematoonkologická společnost, abychom pomáhali a
a čekáme, kdy budeme vyzváni k tomu, abychom ty jednotlivé věci dělali. A tak, jak si pamatujeme ta jednání s paní ředitelkou Škampovou před tím rokem, tak to byla velmi produktivní jednání, velmi, velmi dobrá a vedla právě i k tomu, že vznikl vlastně ten Národní onkologický plán. A já, když si procházím ty jeho jednotlivé části, tak jak jsem zmiňoval, řada z nich vychází z něčeho, co už děláme roky automaticky, je to dobře nastaveno a nebude problém je vykazovat. To je například, když si tady jenom vezmu, podpora rozvoje infrastruktury KOCů, HOCů, regionálních center, na to jsou operační programy. Byť pozor, po roce 2027 my jsme si zvykli na to, že lineární ozařovače dneska obměňujeme a řadu těch peněz používáme z evropských fondů. Otázka zní, co bude po roce 2027. Evropa bude mít možná v souvislosti s těmi globálními změnami jiné priority. Takže i tady můžou být rizika. Nebo jsou to záležitosti, které se týkaly doporučených postupů, personalizované medicíny. Všechno to, o čem hovořila paní docentka Prauzová, bude ta jednodušší část. Ale pak jsem si tady udělal poznámky a to už bude to trošku komplikovanější, kde si myslím, že se opravdu musíme hodně zapojit a pracovat společně. HTA analýzy. To je tady bod, který už se tady řeší možná 20 let a nevím, nakolik funguje HTA analýza vstupu inovativních věcí. Máme tady aktualizované a pravidelně vyhodnocovat sady indikátorů onkologické péče. My jsme některé indikátory, ani máme pár, které se týkají akreditace KOCů, HOCů, ale že bychom měli vysloveně indikátory. Dneska se bavíte o čekacích dobách. Jaké máme definované indikátory? Masarykův onkologický ústav tím, že je akreditovaný, tak má směrnici, ve které má přesně stanovené tyto doby čekání pacienta na první konzilium, čekání na diagnózu, čekání na zahájení léčby. A včera jsem se dělal mapování, jak je to u karcinomu pankreatu a přesně to vím. Ale toto nemá být povinností toho zařízení, to má být v systému, čili musíme definovat ty indikátory. Cesty pacienta systémem, o tom je tady dneska celá debata a to je velký kus práce, protože ono to není jenom o těch komplexních onkologických center. Já to rád připomínám, pocházím z malého regionu na hranicích, ne všechno musí být děláno v těch největších komplexních onkologických center, ale oni musí spolupracovat s těmi regiony, jak už zmínila paní kolegyně Prauzová, protože prostě ne vždycky to přes tu regionalitu jde dosáhnout té kvality péče, protože ono se do ní počítá i ta dojezdnost. A proč dělat něco v KOCu, když tu můžeme mít stejně kvalitně blízko svého bydliště? Ale dostanu se tady zpátky. Chtěl jsem jenom říct, že před námi píše se rok 2023, některé cíle mají být naplněny 2025 dokonce, a některé cíle mají být naplněny 2030 a jsme připraveni spolupracovat. Co se týká našich dílčích částí, které jsou v Národním onkologickém plánu, tak tam jsem zatím pozitivně naladěný, protože se daří. Máme tam stavební investici, Centrum inovativní a podpůrné péče, protože máme poměrně velké množství nejenom těch komerčních, ale hlavně akademických klinických studií, které chceme posouvat. Dál podpůrnou péči musíme skoncentrovat na jedno místo a pak je to Centrum onkologické prevence, které nám je tak mnohdy i vyčítáno, ale spočívá pouze v tom, že přesunujeme naše preventivní provozy do nových prostor a navyšujeme kapacitu o 20%, ale v tom Národním onkologickém plánu je napsáno, že při každém KOCu má být Centrum prevence a já se pak můžu ptát, jak toho chceme docílit. Budeme rádi vzorem. Děkuju pěkně. Poprosím rovnou paní primářku, paní doktorku, promiňte, omlouvám se, mi vypadly brýle, Zugarovou, moc se omlouvám. Paní doktorko, můžeme v tom vašem pohledu na Národní onkologický plán klidně už přejít i k těm problémům regiony versus centra, aby jsme posunuli tu debatu, prosím. Dobré dopoledne, děkuji za pozvání. Já v první řadě chci nejvíc poděkovat paní docence Prauzové za tu její usilovnou práci v tom, aby se ta péče někam posunula, protože je to opravdu její osobní nasazení v tomto směru. Bohužel v těch regionech si myslím, že nebude úplně všude možnost péči o tyto pacienty převzít, protože některé regiony nejsou na tom ani personálně, ani technicky na takové úrovni, aby tu péči převzít mohli. Já teda pocházím z regionu, kde jsme na tom podstatně lépe než ty ostatní menší regiony, takže my se na to těšíme.
už kvůli našim pacientům, kteří se mnohdy k léčbě nedostali jenom kvůli tomu, že opravdu nemají nikoho, kdo by je do toho centra odvezl. A nejsou to lidé, kteří by tu léčbu nemohli podstoupit. Jsou to lidé, kteří jsou ve velmi dobrém klinickém stavu, ale nemají rodinu, buď je někde daleko, nebo ji opravdu nemají, nebo nemají auto, aby je mohl někdo odvést, a tito pacienti nemají nárok na cestování sanitou, protože pak by jim nebyla proplacena cílená léčba. Takže takových lidí je nám opravdu velmi líto a mnohdy jsme si ověřovali, jak by třeba někdo z nějaké vesnice od nás z okolí mohl jezdit sám. A některé vesnice mají zcela zrušenou dopravu, některé vesnice to mají tak, že k ním přijede autobus 1-2krát za den a oni by prostě strávili celý den cestováním někam do centra a pak třeba by se zpátky už ani nedostali. Takže my jsme za tyto pacienty opravdu rádi a doufáme, že se bude ta léčba posouvat tak, aby i ostatní molekuly, než ty, které jsou teď v současné době v plánu předat, bylo možno v regionech podávat, ale ještě jednou připomínám, je to opravdu o tom, že ten region má personální a technické vybavení a okolní zázemí i ostatních oddělení nemocnice, které budou schopni s námi kooperovat. Problém bych ještě dál viděla v tom, jak se ten pacient dostane k diagnóze. Protože my jsme tady slyšeli, že v Masarykově onkologickém ústavu mají pravidla, jak rychle se má pacient k diagnoze dostat, ale v těch regionech je to úplně někde jinde. Ten pacient, pokud se vůbec dostane k obvodnímu lékaři, který v poslední době po covidové pandemii někteří lékaři buď přestali pracovat, nebo pracují pouze online a pacienti se jim buď nedovolají, můžou jim napsat pouze maila, nevím, jak starý člověk, který neumí s technikou hospodařit, napíše maila. Pokud tam přijde, tak se mnohdy stalo, že jim řeknou, udělejte si test a teprve potom vás vezmeme. A pacient, který má bolesti nebo jakýkoliv jiný problém, zažívací potíže, se dostane k lékaři za několik měsíců, pak čeká, než bude mít výsledek ultrazvuku, nedej bože CTčka, když mu lékař dá do ruky žádanku a řekne, objednejte si to. Pokud nemáte v regionu známý, tak objednací doba CTčka je 2-3 měsíce. S takovým nádorem plic, nádorem slinivky, ten člověk se k vám dostane opravdu v zuboženém stavu a nemůžete mu vlastně nabídnout už téměř nic. Další věc je ta, že obvodní lékaři, nechci říct všichni, máme velmi dobrou spolupráci s některými obvodními lékaři, ale někteří bohužel už jsou hodně vysokého věku, snaží se předat svou praxi a nemají komu. O své pacienty nemají možnost se postarat tak, jak by bylo potřeba. Na návštěvy téměř nevyjíždějí nebo vůbec nevyjíždějí. A pak takové pacienty, které my bychom třeba od nás onkologie rádi předali do péče praktického lékaře, v podstatě buď nemáme komu předat, anebo pokud je předáme, tak o ně není postaráno. To se týká jak teda lidí, které předáváme k dispenzarizaci, ale především těch lidí, kteří by si zasloužili kvalitní paliativní péči. V mnoha regionech, taky jsme o tom tady slyšeli, ta paliativní péče prostě nefunguje, nebo je teprve na začátku svého zrodu, takže je do ní zapojeno málo lidí. Někteří obvodní lékaři dodnes odmítají psát opiátové náplasti nebo tablety, neumějí to, takže nám v podstatě je líto ty lidi, o kterých jsme se
do té doby starali a teď už jim v podstatě nemáme co nabídnout po onkologické stránce, je předat někam, kde se o ně nepostarají. Takže my je tam máme opravdu úplně do konce, tím pádem i naše ambulance jsou opravdu zahlcené. Paní primářko, trošku mě překvapuje, že říkáte, že ti praktici pořád ještě jako jedou v tom covidovém režimu, že ordinují. Někteří. Ale chtěl jsem se zeptat něco jiného. Říká jste, že se těšíte na tu změnu. Co konkrétně v tom vašem případě, kde jste řekla, že přeci jenom máte tu možnost se do toho zapojit na rozdíl od jiných regionů, co tedy konkrétně očekáváte, že se stane? Co bude pro vás ta změna, na kterou se těšíte? Těšíme se na to, že tu léčbu, kterou budeme moct podat a kterou pacient, ke které je indikován, tak ji můžeme podat u nás a ten člověk nemusí dojíždět tak daleko. Taky se těšíme na to, že my jsme teda vždycky spolupracovali úzce s komplexními onkologickými centry, se kterými máme navázanou spolupráci a nikdy jsme neměli problém s tím, aby nám pacienty vzali. Takže si myslím, že se nám velmi i rozšíří obzor jak v managementu nežádoucích účinků, tak prostě i v další spolupráci s těmi komplexními onkologickými centry, blížší spolupráci a v tom, že budeme mít víc a víc vlastně zkušeností a poznání ohledně nových léků, které většinou ty pacienty předáme a pak je vidíme, až když nám je vrátí, protože už pro ně není žádná léčba. A vaše osobní představa je, že tato delegace té léčby k vám by byla za nějakých podmínek, které jsou pro vás akceptovatelné, třeba, že to je pod nějakým, nechci říct dohledem, ale nějakou spoluprací třeba s tím KOCem? Určitě si myslím, že je na místě, aby ten člověk prošel tím multidisciplinárním týmem v komplexním onkologickém centru, kde mu bude doporučena léčba, která bude doporučena právě do toho regionu a s tím, že my víme, že každé 3 měsíce by měl být restaging, aby se zjistilo, jestli ta léčba je účinná, jestli se v ní může pokračovat nebo nemůže. A pokud by ten člověk měl progresi onemocnění, znova půjde přes komplexní onkologické centrum, přes multidisciplinární tým. Děkuju velice pěkně. My se k tomu ještě vrátíme a já bych tu diskuzi o centralizaci a decentralizaci možná rád posunul teďka prostřednictvím paní magistry Adámkové jako zástupkyně pacientů, když vy samozřejmě nejste odborník, lékař, ale z toho pacientského pohledu, když budeme hovořit o správné míře mezi centralizací a decentralizací, co vy o to očekáváte? Děkuji za pozvání a děkuji za to, že tady můžu být. Za pacienty můžu říct, že my očekáváme přesně, jak říkala paní doktorka, to, že bude zaručena kvalita diagnostiky, kvalita toho, že projdou multidisciplinárním týmem a budou opravdu diagnostikováni těmi nejlepšími odborníky s tím, že se vlastně umožní pacientům taková ta lepší dostupnost, komfortnější záležitost, to, že ta léčba bude moct být aplikována v jejich regionu. Blíž bydliště. Dobře, děkuji. My se k vám pak ještě vrátíme a já se obrátím na druhou stranu stolu a stejná otázka je pro zdravotní pojišťovny. Jaká je z vašeho pohledu správná míra, pane náměstku Bodnáre, mezi centralizací a decentralizací onkologické péče? Už jsme tu slyšeli od paní primářky, od pana profesora určité náměty toho nějaké decentralizace, už něco se i děje takovou dohodou vlastně a vy jste pojišťovny tomu vyšli celkem vstříc. Jak byste v tom chtěli dál pokračovat? Prostě míra, co centralizovat, co decentralizovat?
Já děkuji za tu otázku. Já myslím, že v kontextu toho, jak se vyvíjí demografie v České republice, tak opravdu je na čase se nad tímto konceptem decentralizace myšleno opravdu do budoucna zamyslet nějak hlouběji. Vidíme v okolních státech, že opravdu dochází k tomu procesu decentralizace, nasazování onkologické léčby poměrně masivně. Takže my jsme v předchozích obdobích byli svědky přirozené centralizace péče, což dává nepochybně z medicínského úhlu pohledu smysl. A dává to smysl i dnes u těch složitějších diagnóz, kde ta léčba nemá úplně jednoznačné parametry a kde je potřeba opravdu konzultovat danou léčbu v širším kolektivu specialistů. Na druhou stranu, pokud by se mě někdo zeptal, v čem jsou ještě stále deficity, tak to je koordinace péče. Ono nepochybně je dobré, že jsme vytvořili systém regionálních onkologických center, které mohou mít potenciál řešit to, co nás trápí, to znamená ne vždy úplně jednoznačně dobrou situaci v dostupnosti péče onkologicky nemocných, zvláště v některých regionech okrajových je tato otázka ožehavá. My jsme v této souvislosti s mojí kolegyní paní ředitelkou Knorovou oslovili již všechny komplexní onkologická centra, aby nám nominovali ty spolupracující pracoviště v jednotlivých regionech. Udělali jsme tak minulý týden po poměrně dlouhém, ale nepochybně plodném a účelném jednání s odbornou společností s tím, že v následujících týdnech očekáváme, že by se měl systém rozběhnout tak, že budeme nastavovat budžety, budeme dále jednat s těmi lokálními centry a myslím si, že z toho může být tedy dobrý systém do budoucna, tak aby zvládl z hlediska té epidemiologické situace, která navazuje zase na demografické stárnutí a tak dále, ty problémy, které nás v budoucnu nepochybně čekají, to znamená větší incidenci onkologických onemocnění. No ale, jak říkám, je to celkově ještě deficitní téma koordinace péče v České republice. Ono podobně vidíme situaci v některých dalších státech, takže nejenom to dobré je v okolních státech, ale vidíme tam i deficity podobně jako u nás. A z těch neúplně pozitivních věcí, nebo řekněme z těch výzev, jak se dnes tak moderně říká, nás čeká do budoucna určitě kvalitnější zapojení praktických lékařů, protože z těch čísel, která máme my na pojišťovnách k dispozici, vyplývá, že stále dispenzarizace neprobíhá u praktických lékařů tak, jak by podle našeho názoru z hlediska množství těch předávaných klientů měla probíhat. Vidíme, že některá komplexní onkologická centra komunikují méně s praktickými lékaři než ostatní. Těžko říct, kde je problém v této oblasti. V každém případě je nízká míra zapojení praktických lékařů pro, řekněme, management onkologických onemocnění signifikantní pro stávající situaci. Takže my hodláme do budoucna s tímto momentem pracovat a budeme hovořit právě v začalém dohadovacím řízení se zástupcem segmentů praktických lékařů pro dospělé, abychom narovnali tu situaci. No, myslím si, že další oblastí, která by mohla fungovat lépe, je otázka multidisciplinárních týmů. Ono to téma rezonovalo v těch diskuzích s odbornou společností, takže si myslím, že tady opravdu vnímáme ten problém jednotně a vnímáme tu potřebnost podpory multidisciplinárních týmů, a to nejenom odbornou podporu, ale i finanční, kdy jsme diskutovali určitou změnu některých parametrů v realizaci nových multidisciplinárních týmů a multidisciplinárních přístupů, protože některé typy onkologických onemocnění opravdu je potřeba konzultovat v širším odborném kolektivu. A možná to, co zajímá většinu tady přítomných v sále, je otázka lékové politiky, kdy stále ještě vidíme, a teď možná trošku nečekaně od zástupce pojišťovenského segmentu řeknu, neúplně 100% dostatek některých léků, ale není to ani obecnou nedostupností těchto léků, je to spíše neochotou některých výrobců a držitelů rozhodnutí registrovat některé léky pro využití například v dětské onkologii, což je přirozený proces, kdy v tuto chvíli využití některých typů léčiv je specificky pod off-label systémem právě kvůli nízkému počtu pacientů. Takže to jsou všechno otázky, které bude potřeba do budoucna diskutovat, tak abychom dosáhli optimálního nastavení systému a abychom přispěli k kurativní péči našich klientů.
Děkuji pěkně. Přeci jenom bych poprosil, jestli byste se zkusil zamyslet nad tím, kromě toho, že se to bude diskutovat, jestli je nějaký přibližný časový horizont, do kterého by se některé ty decentralizační kroky mohly uskutečnit. Třeba zmínil jste ty léky, čili dneska jsou nějaké onkologické léky používané v komplexních onkologických centrech, kdyby se prostě standardně používaly i mimo onkologická centra za určitých podmínek, o kterých se tu ještě můžeme zmínit. My už máme vytipovaný seznam, tuším, že tam je 12 léků v tuto chvíli, které umožňujeme delegovat na ty nižší typy center a dohodli jsme se s odbornou společností, že tento seznam budeme průběžně revidovat. Dali jsme si některé milníky, které poměrně racionálně nám nastavují ten systém do budoucna a myslím si, že do budoucna nepochybně je tady potenciál pro rozšíření těch lékových indikací pro jednotlivá lokální centra. Takže by to šlo v nějakých takových pravidelných, řekněme, časových intervalech, by se... Je to tak jsme se dohodli, v tuto chvíli jsme hovořili o roční periodicitě, protože přeci jenom je důležité dát tomu systému možnost, aby ukázal, jestli je validní a účinný a po této době si znova sedneme, alespoň tak zní dohoda a budeme revidovat za prvé systém, to, jak je nastavený, jestli naplnil ty základní předpoklady, které ty regionální skupiny mají, nebo které my tam cílíme a za druhé, tedy je to otázka léků, které jsou referovány do těch nižších typů center. Je tam řada detailů, které asi nemá smysl v tuto chvíli diskutovat, protože bychom tedy mohli být další 2 hodiny a nepochybně mnoho hodin práce je za tím finálním produktem, který v tuto chvíli je dostupný na našich webových stránkách. A to jsou teda léky, které už budou do těch... Jo, ty už tam jdou. Je to tak. Většinou se jedná o generifikované léky, ale do budoucna určitě budeme zvažovat i další. A v těch ročních periodách. Děkuji velice pěkně. Paní ředitelko, stejná otázka na vás. Kde je ta správná míra mezi centralizací a decentralizací? A jestli se k tomu, o čem hovořil pan náměstek, v oblasti léku přidají i svazové pojišťovny? Tak, dobrý den, dámy a pánové. Správná míra centralizace či decentralizace, já možná začnu historií. Když nám vznikly kdysi dávno komplexní onkologické centra, byl to skvělý počin v onkologii a všichni jsme vlastně z toho měli radost, spolupracovalo se, začaly se postupně dělat smlouvy na speciální léčivé přípravky, kterých teda přibývá čím dál tím rychleji. Asi před 2 nebo 3 lety jsme se domluvili, protože komplexní onkologická centra jsou přetížená, že se vytvoří ta spolupráce s všeobecnými praktickými lékaři. Já jsem sice teda vnímala tady postesky paní doktorky Zugarové a nechala jsem si to v hlavě, že budeme muset přece jenom znova se pobavit odborná společnost plátci s představiteli Sdružení praktických lékařů pro dospělé, jak to teda je, ale zde není vina praktických lékařů, ne, že bych jim chtěla dělat advokáta, v tom, že mají málo onkologických pacientů. Oni můžou pacienta po onkologické léčbě dle definovaných pravidel převzít pouze, když jim je referován. A ono těch referovaných pacientů máme kraje, kde se jedná skutečně, já jsem se koukala na data roku 2, protože minulý víkend probíhal kongres primární péče, tak jsem se chtěla na to připravit a máme kraje, kde máme jednotky referovaných pacientů z komplexních onkologických center a máme komplexní onkologická centra, které téměř nereferují. Pravda je, že jsem se teda nekoukala, jak to probíhá s referencí od okresních nemocnic, ale tam to jsem teda nedohlídla, ale určitě to udělám. Takže to je jenom k tomu. Teď jsem hrozně ráda, že teda zakládáme regionální onkologická centra, budeme očekávat na zpětné dopisy ze strany komplexních onkologických center, kdo je tím jejich vybraným regionálním onkologickým pracovištěm. Budeme poptávat, aby takové pracoviště splňovalo odborná kritéria, o kterých jsme se domlouvali s výborem odborné společnosti, zastupován paní předsedkyní, paní docentkou Prauzovou. Já jenom pro připomenutí, v každém takovém pracovišti musí být 2 kliničtí onkologové, péče musí být minimálně pro konzultace dostupná v režimu 24 hodin denně, 7 dní v týdnu, ambulance musí být otevřená 5 dnů v týdnu, musí disponovat buď vlastní nebo na smlouvu ředír cytostatik a tak dále a tak dále. Pokud zdravotní pojišťovna obdrží takovýto seznam,
tak bude s daným příslušným zařízením uzavírat samostatnou speciální smlouvu, která může obsahovat až, teda jenom dovolím si upřesnit, na 8 diagnostických skupin, které byly domluvené. Myslím, že 17 molekul nakonec bylo domluveno. Je to v seznamu, tady ty informace jsou k dispozici jak pro odbornou společnost. Jakým konkrétním způsobem budou jednotlivé zdravotní pojišťovny uzavírat ty smlouvy a v jaké rychlosti, všechno začne dnem D, hodinou H, když obdržíme seznam těch, kdo jsou ti nominovaní. Už máme v pojišťovnách žádosti některých solo nemocnic, které nás oslovují, že já jsem ten, co chci být, tak takhle to prosím nebude fungovat. Poté, co se nám skutečně komplexní onkologické centrum příslušného regionu zaručí nebo nám dá garanci, že jeho spolupracujícími jsou tyto a tyto zařízení, tak teprve to bude ten výkop a tam budeme začínat. Takže jestli tomu dobře rozumím, vy čekáte na to, co přijde z těch komplexních onkologických center. Jak říkal pan náměstek Bodnár, minulý týden odcházel teda náš společný dopis všem vedoucím pracovníkům 14 onkologických center. Předpokládám datovkou a předpokládám, že již ho všichni mají k dispozici a pokud jim ještě nedoplul interní poštou a dneska nás náhodou poslouchají, tak ať se zeptají na jejich ředitelství, kde se ten dopis válí. Zcela jistě už v těch nemocnicích bude. Dobře, tak to se rovnou můžeme zeptat třeba tady pana profesora Svobody, jestli už vám přišel dopis. Já jsem to před chvílí zjišťoval, ale já musím být upřímnej, já o něm nevím, ale prosím vás, já nevím o všem. Takže teď jsem ještě říkal 14, ale možná to je jenom přeřek, protože jich je 15 těch koců, tak jsem si říkal, zase nám nepřišel nějaký dopis. V poslední době se nám to stává, ale já teda, když jsem si vzal mikrofon, pár drobných věcí, které možná ale mohly být zajímavé do diskuze. Ta první je, skončili jsme 2020, udělali velký mezinárodní projekt, Itálie, Slovinsko, Maďarsko, my, vedl ho Masarykův onkologický ústav a bylo to napříč stejný, bylo tam přes 2000 pacientů v akutní fázi onkologické léčby a v těchto zemích si 30% z nich přálo, dělalo se ten výzkum v centrech, v kocech, v těchto zemích, 30% si přálo, že kdyby ta léčba byla vedena za podmínek, které by řekl ten multidisciplinární tým toho kocu, takže by ji rádi mělo v tom regionu, v tom nejbliž místě bydliště. To znamená, tady se bavíme o těch akutně léčených, 30% s tím nemělo vůbec žádný problém a nepředcházela tomu žádná vysvětlovací kampaň. To znamená, kdyby se vysvětlovalo pacientům víc, možná by ten počet byl ještě vyšší, čili i tyto rozléčení mají zájem. Co se týká těch sledovaných pacientů, a my ročně předáváme asi 300, teď budu mít za chvíli přesný číslo, stovky pacientů praktickým lékařům, tam jenom chci říct jinou věc. A myslím, že k tomu musíme postupně přijít, protože toto je i běžně v zahraničí. Tady ta doživotní povinnost sledovat onkologického nemocného pacienta je postavená na základech z konce 80. 90. let. Nebyla kvalitní diagnostika, nebyla kvalitní léčiva, lidé chodili velmi pozdě, takže byly časté relapsy, byly velké problémy. Ty časy, když se podíváte, jak jsme se i zlepšili v celkovém přežití, byla jiná doba. Dneska prostě jsme schopni u některých typů, a řekl bych, že většina těch pacientů říct po 5 letech, po 10 letech, vyléčený, vyléčená, razítko, tečka, žádný další speciální follow-up. Prostě standardní screening u praktického lékaře. Není důvod proč. Ano, budou tam vytipované pacienti, kteří mají riziko druhých malignit, nebo mají pozdních nežádoucích účinků, nebo komplikace, se kterými asi ten praktik nebude schopen poradit, ale toto při narůstající incidenci nádoru a při zvyšování se účinnosti paliativní léčby, včetně těch moderních přípravků, klade tak obrovské nároky na kapacitu jak koců, tak těch regionálních center, že to nebudeme schopni dát. Teď, když se jenom bavíme o multidisciplinárních týmech, my máme v ústavu 15 indikačních komisí, některé zasedají 2krát týdně. Pokud by každá měla probírat nejenom nově diagnostikovaného pacienta, novou indikaci inovativní terapie, na každé má být onkolog, radioterapeut, některé mají chirurga, patologa, radiologa. Teď si vemte, všichni máme 8 hodin pracovní den. Jako toto všechno jsou to spojité nádoby a musí se řešit současně. Ale určitě bych vycházel z toho, co ti pacienti si přejí, a tady máme minimálně 30%. A pak tady mám jeden takovej krásnou poznámku, jak byla ta diskuze k té decentralizaci. Je to
Myslím si, že v Česku vznikly dva krásné přirozené modely, které bychom se mohli držet. První model je krásně fungující regionální onkologické centrum, které nemá problém ani personálně, ani technicky. Vy tady příklad paní primářky a Kolín. Druhý může být situace, takže tam to může fungovat. Samo mohou spolupracovat přirozeně s KOCem. A druhý problém jsou opravdu ta centra, kde onkologové vymřeli, není dostupnost dobře zajištěná. A to je třeba některé regiony z mého rodného kraje, Zlínského, a tam se k tomu ten KOC postavil zase velmi dobře. A po domluvě s pojišťovnou, ať už VZP nebo menšími pojišťovnami, zřídil detašovaná pracoviště. A funguje to rovněž velmi dobře. To znamená, tady jsou v podstatě dva modely, kterých se dá držet a dají se rozvíjet podle toho, jak ten kraj vypadá. Tak jenom poznámky k tomu, co jsem zaslechl. A já tedy položím tu otázku, kterou jsem chtěl navázat na ten dopis. Když asi ale tušíte, co v tom dopise bude. Jak odpovíte té pojišťovně? Co by odpovíme, v tom vašem to vím, regionu? tak to, jak odpovíme, to vím, protože my jsme si před 2 lety objeli všechny ty regionální onkologická centra, které v Jihomoravském kraji máme, a skutečně jsme udělali takzvanou inventarizaci onkologické péče v Jihomoravském kraji a mohu říct, že všechna ta centra, která naplňují to, co řekla paní ředitelka Knorová, tak my je podpoříme. Protože skutečně viděli jsme kvalitu stacionářů, viděli jsme, že mají centrální ředění cytostatik, viděli jsme, že mají velmi dobře udělané odbornosti, takže u nás se to týká center, které jsou při nemocnicích, okresních nemocnicích v Jihomoravském kraji, a všechna tato centra, která o to budou mít zájem, podpoříme. Budeme s nimi určitě debatovat, abychom samozřejmě nepodporovali paušálně, ale budou-li ten zájem mít, tak od nás tu podporu mají, protože víme, že to funguje dobře. Děkuji pěkně. Vy jste chtěl, pane profesore, prosím, můžete hned. Já si myslím, že je také nutno si uvědomit, že se nám změnila doba. Před 15 lety řada těch léčeb byla agresivních, položena na intenzivní chemoterapii, radioterapii. Dneska máme cílenou terapii, kde část té terapie se dá dělat dobře v dobře vedených vlastně centrech nižší úrovně. Takže to je jedna věc. Druhá věc, máme daleko lepší možnosti posílat si vzorky a dopravovat je do laboratoří, které jsou certifikované, a máme kvalitní výsledky. A třetí věc, která je možnosti online komunikace mezi námi a spolupracujícími centry, je dnes běžná situace, takže i to umožňuje v podstatě já nechci nazývat decentralizace, ale řekněme rozvolnit ten způsob práce. Děkuji pěkně. Já bych dal prostor 2 otázkám z publika, byť ta jedna v podstatě se na ní odpověděla a já ji položím. Lze delegovat preskripci z KOC na okresní onkologii? Pokud ano, jak funguje? Pokud ne, proč ne? Já nevím, jestli nějaký pojem jako okresní onkologie ještě existuje. Paní docentko, zkusila byste? Tento pojem úplně ne. Já myslím, že to může kopírovat ten pojem toho regionálního centra. A v podstatě ten model tady byl už několikrát opakován. Jde o to, že každopádně musí indikovat komplexní onkologické centrum tento typ terapie. A to na základě multidisciplinárního týmu. Ten určí, jak bude ten pacient léčen, a v případě, že má spolupracující regionální pracoviště a ten pacient je v jeho blízkosti, je to pro něj samozřejmě příjemnější, aby tu léčbu mohl mít poskytovánu tam, je tam delegován, tam léčba probíhá, a tak, jak tady říkala paní primářka, po určité době, kterou opět stanoví ten tým, bude přešetření a ten pacient přichází zpátky do týmu a vyhodnotí se, ano, léčba funguje, všechno běží, pokračujeme dál. Ne, pozor, tady je nějaká změna, došlo k progresi, je tam problém, nebo léčbu netoleruje tak, jak má. A společně bude volba nového postupu na multidisciplinárním týmu spolu s regionem. Já v tom vidím i právě obrovský posun v té komunikaci mezi. A v tréninku těch lékařů, tak jak vy jste o tom mluvila, že to uvědomění o moderní, sofistikované léčbě se dostane i do těch regionů, budou s tím umět pracovat. Já dokonce do budoucna bych si dokázala představit, což teda asi nebude jednoduché, ale jako ono by to dávalo smysl. Pobyty lékařů z KOCů v Rosech a v obráceně.
Protože ta zkušenost i z toho regionu je k nezaplacení. A zase naopak pro ty regiony působení v tom komplexním onkologickém centru a výborně by to teda řešilo i otázku vzdělávání a toho, aby nám z oboru radiační, a to je teda trošku utopie, ale hlavně té komplexní onkologie, klinické onkologie atestovalo více lékařů. Protože loňský rok 2022 na podzim, Motol byl tím centrem atestace, jak v radiační, tak v klinické onkologii. V klinické atestovalo 6 lidí a v radiační 1. To není moc optimistické, protože ty lékaře potřebujeme. A potřebujeme, ale aby byli vytrénovaní opravdu v práci, jak v tom regionu, tak v tom komplexním centru. Další, jestli ještě mohu navázat, taky se to tady zmínilo. Víte, ono dneska už nejde o to, aby nám přišel do komplexního onkologického centra pacient 100% oddiagnostikovaný z periferie. My některé ty diagnostické postupy budeme muset dělat právě v těch centrech a to u některých diagnóz bude naprosto jednoznačné, jako například u karcinomu plic. My potřebujeme, aby odběr vzorku tkáně byl dostatečně velký, abychom mohli udělat všechna prediktivní vyšetření, která na počátku potřebujeme znát, abychom věděli, jaký bude algoritmus léčby. To znamená, ten člověk by se tam měl dostat při podezření na nádor. A to je o těch prakticích, tak jak jste tady o tom hovořili. A zavzít ty praktiky do těch týmů. Teď i ten praktik může delegovat do multidisciplinárního týmu KOCu. Já bych měla i představu, a my jsme to teda v Motole začali zkoušet, že některé diagnózy jsou natolik, by se dalo říct, i ojedinělé, anebo mají tolik subtypů, že by byly týmy, bylo by jich třeba 3, 4 v celé republice, které by zastřešovaly určitou diagnostickou skupinu a tam by byly ty lidi referováni a tam by to rozhodovali odborníci ne z jednoho KOCu, ale z několika KOCů a pak by byli delegováni do chirurgických center, která to umí jednak dobře oddiagnostikovat a pak odoperovat. A furt je to o tom zbližování a je to prolínání té centralizace a decentralizace, která do budoucna bude jasná. Je to smutné, to, co tady říkala paní primářka, že skutečně někteří lidi skončí na tom, že nemohou za léčbou dojíždět. Jenom v jedné věci bych tady řekla. Prosím vás, sanitka není městská hromadná doprava. A já se v tomhle musím zastat teda plátců. Tohle je věc sociální problematiky, kterou nikdy Ministerstvo práce a sociálních věcí nevyřešilo. Protože důvod nemožnosti léčby v některém ze zařízení kvůli dostupnosti dopravou není otázkou platby zdravotní pojišťovny. Já doufám, že mi v tom dáte za pravdu. A tohle to je o prolínání té problematiky i v oblasti té paliativní péče. Děkuji. Paní docentko, když se tedy podíváme na mapu republiky, máme 15 center pro léčbu solidních nádorů dospělých pacientů. To je, řekněme, v pořádku. To je dobré číslo, s tím není třeba nic dělat, všechny si plní, co mají a je třeba rozvinout tu spolupráci s těmi ROSy. To určitě ano. A já si ale myslím, a je to vždycky i osobnostně vázané na člověka, které se určité problematice věnuje. Ne všechna centra budou dělat všechno. To prostě nejde. Víte, je to vázáno i úzce na tu chirurgickou péči a na ty týmy s těmi chirurgy. Já vám dám příklad. Jsou taková čísla, která zatím se střílí od boku, právě z té kanceláře, jak tu asset zdravotního pojištění, to nikdy nejde do pusy, jak se to správně jmenuje. Že by byly stanoveny katofy, od kdy určitý třeba chirurgický výkon bude ta nemocnice moc dělat. Zatím ta čísla jsou strašně nízká, mně to přijde málo. 15 odoperovaných rekt. To je hrozně málo, to není žádná praxe, vemte si, kolikrát to ten chirurg dostane do ruky. A rektum je četný nádor.
A teď si vemte další. Karcinom slinivky, karcinom jater, hepatobiliární systém jako takový, močový měchýř. Nejdál v tomhle vždycky byli gynekologové, kteří měli jasně spočítáno, že při určitém počtu výkonů v malé pánvi významně klesá operační mortalita, ale ono je to u všech. A ty rozdíly v té mortalitě jsou. A my se musíme ubírat tímto směrem. Takže tam, kde jsme s tou léčbou systémovou, radiační, protože tam je to vázáno tedy na ta složitá a drahá zařízení, tak se musíme dostat, protože pravověrný onkolog jsem, radiační i klinický, ale my ty chirurgy potřebujeme ještě pořád. Takže my potřebujeme i jejich péči centralizovat tak, aby byla kvalitní. Není to o tom, že je vycvičený třeba chirurg na věhlasné klinice, odejde na nějaký primariát a řekne, no já jsem to řezal, tak já si to tady uříznu taky. Takhle to není. On musí mít tým. A v tom to zatím vázne. A trošku, já nevím, můžu to říct v přímém přenosu, je to trošku o ješitnosti, takže jako v tomhle by měli mít ty lidi zdravý rozum. Děkuji. Paní ředitelka Škampová chtěla doplnit? Já bych to jenom jako lehce doplnila, jak tady říkala paní docentka, součástí té sítě těch onkologických center jsou samozřejmě i už dneska některá centra chirurgická, patří sem onkogynekologická centra, patří sem onkourologická centra a pneumoonkochirurgická centra a oni vlastně spolupracují s těmi komplexními onkologickými centry a řeší tu chirurgickou léčbu těch pacientů, kteří jsou k té chirurgické léčbě indikováni. A to jsou vlastně taky centra vysoce specializované péče, ale jsou napojená na ty jednotlivé koci a spolupracují s nimi a jsou samozřejmě i členy těch multidisciplinárních týmů. To je velmi velký pokrok a teď momentálně, a to taky tady už několikrát zaznělo, je potřeba vyřešit ještě ty ostatní chirurgické výkony, které bohužel v některých nemocnicích jsou prováděny bez potřebné erudice, takové ty trofejní výkony, anebo bez toho, aby tam byl prostě ten tým, který je schopen se o toho pacienta postarat komplexně, to znamená intenzivní péče, znamená to nelékařští, zdravotničtí pracovníci a tak dále, je to velmi důležité. A teď se pracuje na tom a chirurgická společnost je v tom velmi aktivní, že dodala na ministerstvo zdravotnictví nějaké podklady, které se týkají právě chirurgického řešení onkologického onemocnění, především gastrointestinálního traktu, včetně slinivky břišní. A na tom se teď pracuje a bude se pracovat i s těmi čísly, která máme od kanceláře zdravotního pojištění a od ÚZIS a je v plánu a pan ministr velmi to propaguje, aby vznikla pracoviště chirurgická, která budou jako jediná výhradně řešit ty ta onkologická onemocnění chirurgická obecná. Takže to je jenom doplnění. Děkuji. Děkuji, pan náměstek. Děkuji za slovo. Já bych jenom rád předeslal jednu poměrně podstatnou věc. Ono to není nikterak masivní, že by v lokální nemocnici, která je na okraji v pohraničí, řešili problematiku pankreatu. Takže úplně to není masivní jev. Nakolik se toto může ojediněle objevit, tak to asi nelze vyloučit nikdy, ale já bych rád zdůraznil, že už v tuto chvíli úhradová vyhláška na letošní rok poměrně dobře, podle mého názoru, systémově nastavuje tu problematiku center, takže v tuto chvíli už to máme nastaveno z toho úhlu pohledu, že sice pankreat může být operován i v lokální nemocnici, ale tato lokální nemocnice dostane výrazně méně peněz než to centrum, které je pro tento účel etablované, zhruba jenom 75%. A já se domnívám, že už teď v tuto chvíli je tam řešena většina těch chirurgických výkonů a do budoucna si myslím, že ministerstvo jasně deklaruje z hlediska úhrad, že se bude ubírat tímto směrem i z hlediska těch výkonů, které dosud tímto principem
nejsou úplně zasaženy, ale těch už je z hlediska onkologie opravdu minimum. Takže si myslím, že v tuto chvíli možná není úplně nutné přistupovat k tomu, jak o tom hovořila paní docentka, z hlediska té kanceláře zdravotního pojištění systémem těch cut-offů, nějakých ostrých řezů, které nastavují parametry v tom systému, ale ty úhradové mechanismy už to v podstatě tu centralizaci nastavily tak, že by tyto výkony neměly být výhodné z hlediska ekonomického, aby se prováděly v těch opravdu lokálních nemocnicích, které pro tuto problematiku nejsou etablované. Takže to si myslím, že v celku systémově je správné řešení, ale uvidíme do budoucna, nakolik je v tomto detailu skrytý ďábel, jak já rád říkám. Paní docentka ještě? Tohle je daleko lepší než stanovení nějakých cut-offů, protože ten ekonomický aspekt je rozhodující v okamžiku, kdy to pro tu danou nemocnici, když to řeknu, nebude výhodné, tak to taky nebude dělat a to je rozhodující. A byla bych jenom ráda, aby prostě rozhodujícím faktorem pro vytváření těchto center byla opravdu odbornost a ne žádný ten, jak jste říkal, že se v tom vždycky skryje nějaký ďábel, nějaký tlak, který by to narušoval, protože každý jeden by měl uvažovat, kde by se chtěl nechat operovat sám. Vraťme se ještě k té regionální dostupnosti. Vlastně činí z toho, a tu mám i otázku z publika, Karlovarský kraj. Mluví se o tom dlouho, řeší se to dlouho. Existuje nějaký konkrétní plán s nějakou časovou linií, jak bude o pacienty Karlovarského kraje postaráno? Prosím, paní ředitelko. Tak jestli mohu, tak na ministerstvu zdravotnictví proběhla četná jednání s představiteli Karlovarského kraje i Karlovarské nemocnice a v podstatě teď platí nějaká dohoda, která se týká velmi zintenzivnění spolupráce Karlovarské krajské nemocnice s komplexním onkologickým centrem fakultní nemocnice v Plzni, kde by dokonce mezi těmito zařízeními měla být uzavřena smlouva o spolupráci, kde bude konkrétně uvedeno, jaké činnosti by byly zajišťovány v Karlovarském kraji pro jejich pacienty a počítá se zejména s pracovištěm nemocnice v Chebu, který zajišťuje péči o pacienty, protože je tam lineární urychlovač a ten se bude i obnovovat právě z prostředků Národního plánu obnovy a v Karlovarské krajské nemocnici by pak měla vzniknout ambulantní pracoviště, ředír na cytostatik a další součásti, tak jak panuje ta dohoda mezi KOCem Plzeň a Karlovarskou krajskou nemocnicí. Ministerstvo zdravotnictví chce tyhle ty snahy vlastně o zpřístupnění onkologické péče pacientům v Karlovarském kraji podpořit z Národního plánu obnovy a bude to předmětem výzvy. Jedna z těch aktivit výzvy na onkologickou péči se bude týkat právě výhradně Karlovarského kraje. Já teď úplně přesně z hlavy nevím, jaká je tam alokovaná částka, to bohužel nevím, ale určitě se s tím počítá jako s jednou ze zásadních aktivit té výzvy na onkologickou péči z Národního plánu obnovy. Děkuji pěkně. Teďka bych oslovil ještě paní ředitelku Knorovou. Ta dostupnost péče se nám komplikuje ještě jednou věcí, že nám migrují pacienti. A my jsme kdysi dávno spolu měli takové povídání v Ostravě, to už je několik let, a tam jsme vlastně říkali, že by se bylo třeba podívat na data, jako když se řekne, tady je třeba nedostupná péče, ale oni ty pacienti třeba čerpají jinde. Jestli od té doby jste se na to podívali, nebo jestli máte nějakou představu, jestli toto nějak ovlivňuje taky dostupnost té péče, jak moc pacienti migrují, třeba z Ostravy do Prahy, já nevím. Pane magistře, stejně tak, jak lidi koukají na nějaké vaření v České televizi, tak oni, když potřebují onkologickou léčbu, tak jdou za jmény. A je zcela běžné, že a trvá to, pořád to trvá, protože prostě takhle jsme nastaveni a když mi něco je, tak taky budu hledat, kdo nejlíp by mi pomohl s tím mým problémem. Takže ano, nadále nám třeba pacient, který je z Ústeckého kraje, dojíždí třeba do Masarykova onkologického ústavu a naopak lidé z Jižní Moravy, někteří nám dojedou do Prahy, lidé z Karlovarského kraje, když se o něm máme bavit, tak nejčastěji volí samozřejmě fakultní nemocnici Plzeň, protože to mají
dojezdové vzdálenosti, ale i paní docentka nebo kolegové z jiných pražských koců můžou potvrdit, že není pro ně zatěžko sednout a dojet automobilem nebo prostě nějakou dopravou do Prahy. Takže ano, trvá to, ale jsme jenom lidi a ono je to možná i dobře, když si sám člověk jako pokouší dohledat, a to teď hovořím o tom v dobrém, když se ty lidi snaží. Pak je samozřejmě otázka dostupnosti té péče a vůbec kapacit, personálních kapacit v těchto mediálně známých centrech, protože prostě tak to je. A ano, máme i lidi, kteří rádi zůstanou léčeni někde ve svém regionu a v okresních nemocnicích, což teda budoucích regionálních onkologických centrech, protože prostě existují lidi, kteří nemají takovou potřebu anebo nebrouzdají na internetu. Jo. Hned, pane profesore, jenom teda, ale stále vlastně to, o čem hovoříme, je, že pokud už ta léčba šla tak dopředu onkologická, že už se něco stává takovou, teď to možná moc jednodušuje, takovou běžnou rutinou, je možné převést na region nebo dokonce něco i praktickým lékařům, tak tím zase přibližujeme a je možné teda přiblížit tu léčbu bydlišti toho pacienta. To je jakoby, myslíte, decentralizace. Pane profesore, prosím. Já bych se vrátil ještě hematologie a Karlovarský kraj, velký problém, protože tam není ani rozšířené centrum hematologické péče. A to je věc, která je velmi problematická, protože všichni pacienti jezdí Plzeň nebo Praha a jezdí si jenom třeba pro tabletky. Jo. To znamená, je to věc, kterou bychom měli, jako když se podívám na tu mapu, řešit jakoby prioritně s tím, že bychom měli trošku, personál by tam byl, ale jde o uspořádání vlastně té nemocnice, jak by to oddělení mělo vypadat, tak aby se to tam prostě zařídili. A jinak, když pomineme Karlovarský kraj, tak těch center vysoce specializované hematoonkologické péče 8, tuším, v republice. Máme 2 dětská a 7 dospělých a víceméně ta slepá místa jsou Jihočeský kraj a vlastně sever západočeského kraje. To jsou dvě problematické místa. A ta slepá místa byste chtěli řešit jak? Tou rozšířenou hematologickou péči a samozřejmě pokud by ten provozovatel nemocnice měl zájem vybudovat centrum specializované hematologické péče, může odpovědět na výzvu a musí splnit předpoklady pro to. Děkuji. Mám tu otázky z publika, ještě 2 k těm lékům. Možná na pojišťovny, případně na onkologii, a začal bych pojišťovnama. Dovedete si představit delegování sdílení preskripce u moderních, originálních léků, u kterých je dostatek zkušeností směrem na ty regionální onkologická centra? Jak by to bylo s budgetem, rozpočtem na tyto léky? Tak pravděpodobně u většiny léků se nejedná o preskripci v tom pravém slova smyslu, protože to jsou centrové léky většinou. No a samozřejmě, nebo ZÚLPy. A co se týče těch budgetů, tak v tuto chvíli i v té dohodě pracujeme s tím, že budou vytvořeny speciální budgety, takzvané zvláštní smlouvy pro ty nižší typy center. Takže ano, počítáme tedy speciální smlouvy pro ty nižší centra. Čili ta odpověď je, že i toto je možné za určitých okolností, jestli jsem dobře porozuměl. Čili mluvíme o nějakých těch novějších originálních lécích. Tak v tuto chvíli v té strategii, jak jsme si vymezili s odbornou společností, se to týká v podstatě víceméně generifikovaných typů léků, ale do budoucna po tom ročním, po té roční periodě se nepochybně vrátíme k této debatě, tak jsme se domlouvali s odbornou společností. Prostě zkoušíme nějaký systém, je to pro Českou republiku něco nového a uvidíme, nakolik efektivní ta léčba v těch nižších typech centrech je a nakolik ten systém opravdu přispěje k lepší penetraci pacienta do systému. Takže všechno je to otázka času a my se do budoucna nepochybně těmto otázkám nebudeme bránit, pokud to bude dávat smysl.
Jestli chcete doplnit, paní ředitelko, samozřejmě. Já nevím, co si myslí tazatel, že je nový a modernější lék, nicméně pro originální nemocnici, která doteď nemohla léčit žádným biologikem, bude už to, a teď přečtu 2-3 sprosté názvy a celý výčet nebudu číst, jako že bude moct nově začít léčit pacienty trastuzumabem, bevacizumabem, sutinibem, a já dál už číst nebudu, protože se mi láme jazyk, tak pro tu nemocnici a pacienty daného regionu už toto bude přínosem. A jestli je tazatel někdo, kdo si myslí, že tady před rokem něco vstoupilo do úhrad a my to cca rok hradíme komplexním onkologickým centrum a že toto je léčivý přípravek, který pozejtří se dostane do regionálních onkologických pracovišť, tak nikoliv, jo? V žádném případě. Až se domluvíme s odbornou společností, jde se metodou hlavného článku. Jsou to skutečně onemocnění, které jsou nejčastější, prs, ledvina, prostata, ovária, tuba a tak dále, zase nebudu celé vyjmenovávat. A u těchto nemocí se přenese kompetence a zodpovědnost za jejich léčbu do pracovišť nižšího typu. Na toto vznikne, ano, samostatná smlouva se všema zdravotními pojišťovnami solo a o tvorbě budžetu, ano, bude na to muset být samostatný budžet, ale jakým způsobem se bude tvořit a pro kolik pojištěnců dané pojišťovny, tak to je dneska předčasné. My nejdřív musíme vůbec zjistit, kolik bude těch zájemců a taky kolik je disponibilních zdrojů na letošní rok. Pro příští rok už asi se s tím bude počítat dopředu. Jo? Tu ještě jedna otázka. Jaké jsou požadavky k výběru molekul určených k delegaci do regionálních center? Vy jste vlastně na mnohé odpověděli, ale primární jsou ty nemoce, u kterých to lze pustit. Nemáte nějaký seznam, jako který by si mohly firmy přečíst a říct, podle toho zařadíme nebo nezařadíme molekulu. Takže nejprve chtěla paní docentka, pan náměstek potom. Ten první výběr udělala odborná společnost a můžu vám říct, že to nebylo vůbec jednoduché. Nakonec byli tam tací, kteří byli úplně striktně, že prakticky nic. Pak byli tací, kteří by toho pustili daleko víc a nakonec jsme se dohodli na velmi rozumném řešení, tak, jak jsou týmy lidí, kteří vytvářejí guideliny modré knihy, tak tyto týmy na konkrétní diagnózy vybrali ty konkrétní preparáty a pak jsme to prokonzultovali s plátci. My to musíme opravdu vyzkoušet a já si myslím, že i pro ta regionální pracoviště to bude velmi nové. Přibydou jim pacienti, budou s nimi muset ten management té péče o ty nové nežádoucí účinky si natrénovat a tak dále. A neuspěchejme to. Ta komerční stránka věci, to je to poslední, na co jsme mysleli, na mou duši. To opravdu vůbec nehrálo roli. Jde to o únosnou míru rozšíření péče v regionech tak, aby to pro ně bylo únosné po odborné personální stránce, ale hraje v tom roli samozřejmě i stránka ekonomická. Chcete ještě, pane náměstku, prosím. Tak já v podstatě nemám, co bych dodal, jenom možná z hlediska transparentnosti by bylo dobré dodat, jakým způsobem my budeme postupovat při stanovování výše budžetu, podobně jako u ostatních typů center. To znamená, my si v tuto chvíli hrajeme poměrně významně oproti předchozím obdobím s prevalenčními modely, které se liší v jednotlivých regionech České republiky. U onkologie je to tedy trošku jiná situace, protože tam incidenci, respektive prevalenci těch jednotlivých onemocnění onkologických máme víceméně lineární, nicméně ne úplně u všech onemocnění. A my podle té lokální prevalence nastavujeme, respektive navyšujeme případné budžety v průběhu kalendářního roku. A podobným modelem my budeme postupovat i při stanovování budžetů v těchto nižších typech onkologických center. Děkuju, pane profesore. Já ještě k této otázce. V onkologické hematologii máme naprostou většinu preparátů s číslem S, to znamená centra vázané léky, a postupovali jsme po domluvě s pojišťovnou velmi seriózně, když jsme diskutovali, které léky můžeme dát do center rozšířené hematologické péče. Došlo ke konsenzu, který ten lék už je možné takto pustit a v tomto budeme pokračovat i nadále.
Tak otázky se hromadí a jedna z nich je, jestli dojde na zástupce pacientů, tak samozřejmě. A já teda, abychom to nezapomněli a neopomněli, tak teď poprosím opravdu magistru Adámkovou o to její krátké sdělení, které se týká projektu Hlasu onkologických pacientů a pak se k těm ostatním věcem vrátíme. Ale reaguji i na požadavek publika, i na to, že bych nerad, abychom to opomněli nebo řešili ve stresu, prosím. Dobře, tak já děkuji moc krát, máme ještě půl hodiny, tak to určitě všechno zvládneme. Já jako jediná mám prezentaci, takže budeme se trošičku muset asi otáčet, ale já nejdřív řeknu, jak to vlastně vzniklo. Ono to navazuje na tu debatu, kterou jsme tady měli už předtím v rámci Národního onkologického plánu a Národní rady pro implementaci. My jsme velmi rádi, že naši zástupci jsou také v této radě, v tomto orgánu a tam vlastně v návaznosti na tu implementaci a na prioritizaci toho, co vlastně pacienti potřebují, nebo co je pro pacienty ta důležitá záležitost, to nejdůležitější, tak jsme chtěli vlastně vytvořit nebo zjistit na základě nějakých dat. My data nemáme, respektive nejsou to ta tvrdá data pojišťoven a ÚZISu. A tak jsme se rozhodli, že vlastně se zeptáme pacientů samotných. A na základě toho my potom budeme mít na čem stavět a na čem vlastně od čeho se odrážet a opírat v rámci těch priorit pacientů. Cesta pacienta je vlastně cesta pacienta z jednotlivých diagnóz systémem. Jestli můžu poprosit dál. Toto asi přeskočíme, to už pan magistr říkal. Jde o to nastavit vlastně nebo představit pacientům nějakou ideální cestu, vlastně jazykem pacientů, nějakou stručný diagram, stručnou mapu, která by vlastně kopírovala Modrou knihu. A je to pomůcka pro pacienty, zároveň to může být pomůcka i pro lékaře, protože vlastně v té cestě může lékař zaškrtnout, co je pro toho pacienta ta jeho cesta, právě připravená na míru. A na základě této ideální cesty my pak můžeme hledat ta šedá místa, ty šedé zóny, kde právě to nefunguje, kde něco chybí, nebo nějakým způsobem to není úplně správně. Tak jestli můžu dál. Tam vlastně vzniká, máme takový duální projekt, dal by se říct. Nejprve my chceme v každé diagnóze udělat tu cestu. Týká se to diagnóz nejenom těch, které máme v rámci našich organizací Hlasu, ale i v rámci potom postupně všech dalších, typu pankreas nebo ledviny, ty samozřejmě nemají pacientskou organizaci. A zároveň my připravujeme ty dotazníky, nebo respektive výzkum mezi pacienty, který nám ukáže, kde to skřípe a kde něco chybí. My se nevěnujeme pouze léčbě, jak tady vlastně jsme doposavad debatovali, ale bereme to trošičku ze široka, začínáme už tou diagnostikou, protože přesně, jak říkala tady paní primářka, často se stává, že pacient je postaven před situaci, najděte si svého chirurga, běžte tamhle, sežeňte si toto vyšetření a podobně. A my nechceme, abychom to měli jen tak jednotlivě říct, tohle se stává, ale chceme to mít podloženo. To znamená, že my vlastně v rámci jednotlivých regionů chceme pak vyspovídat pacienty, kde jaké vyšetření dlouho trvá, kdo kam koho odeslal, jestli to byl praktik, jestli to bylo do multidisciplinárního týmu a podobně. Na základě všech těchto podkladů nebo požadavků jsme dali dohromady první dvě cesty, první dvě diagnózy. Řídíme se právě přesně podle toho, které diagnózy jsou nejčetnější, nejvíce pacientů a podobně. Jako první máme cestu pacienta s karcinomem prsu. Tady vlastně to je taková úvodní a poslední stránka. Ta cesta bude k dispozici na webových stránkách Hlasu a byli bychom rádi, kdyby to bylo třeba i na Linkosu.
A nebudeme to zatím tisknout, protože právě přesně stejným způsobem, jako je tady doporučená aktualizace i po roce, my to neustále chceme upravovat a opravovat podle nejnovějších možností nebo nejnovější situace. Jestli dál můžu. A tak to vlastně to vypadá celkově. Začínáme nějakými symptomy, prevencí, diagnostika, léčba a potom nějaká doporučení. Věříme, nebo začínáme tak, že to zkonzultujeme vždycky s odborníky na tu danou diagnózu a potom s paní docentkou, za kterou jsme ještě s tím nebyli, takže to prosím berte jako první návrh, který ještě není úplně finální. A takovéto cesty pak chceme udělat ve všech těch diagnózách. Ještě mám další cestu pacienta s karcinomem děložního hrdla a tam už vidíme, že tam už je to, už na těchto 2 diagnózách je vidět, jak je to rozdílné. Třeba právě ta chirurgická léčba u karcinomu děložního hrdla je daleko důležitější a závažnější než u karcinomu prsu, respektive v tom systému. Jo? To znamená, že my tady máme, když to můžu dál? Tady to je zase naopak, tady vlastně máme více prevence, jakým způsobem, co a jak, 45 let, 35 let, 45 let, expertní kolposkopie a ta léčba je tam, není tak rozvedená jako třeba u karcinomu prsu. Vzhledem k tomu, že tam je to opravdu důležité individualizovat a rozhodnout se a odeslat na to správné místo. Na základě teda těchto teď máme v přípravě rakovinu prostaty a rakovinu plic. Věřím, že v krátkém horizontu již budeme mít i takto v grafice. A začínáme připravovat právě dotazníky ve spolupráci se sociology, abychom měli na čem stavět a věděli, co vlastně těm pacientům a kde chybí. Velice pěkně děkuji a musím pogratulovat k tomuto dílu, protože je to něco velmi pro pacienty asi i srozumitelného a vítaného, ale neobávajte se, že teď budete zahlceni jako ze strany veřejnosti různými otázkami, tak vy jste tady napsali a já nevím, doktor mě poslal jinam, nebo řekněte mi, kde konkrétně, já bydlím tady, že jestli jste si neupletli na sebe nějaký bič pozornosti. Já myslím, že na to jsme zvyklé jako pacientské organizace, tak takovýchto dotazů máme určitě víc. My bychom byli rádi za to, kdyby se na nás lidi obraceli, protože právě tím, že zjistíme, kde to jak funguje a kde to jak nefunguje. Říkám, nebudou to tvrdá data pojišťoven, nebudou to tvrdá data kanceláře zdravotních pojistitelů, já to mám taky nepořádek. Pojišťoven. Ale budou to prostě, věříme, že to budou prostě desítky, stovky pacientů, kteří se na nás obrací a obrátí. Míníme to také medializovat a propagovat ten výzkum, dotazníkový výzkum, který samozřejmě nebude, ty otázky nebudou návodné, budou otevřené, budou v takovém smyslu, že ne jak to u vás funguje a co je dobře, ale kolik měli jste zajištěnou dopravu, pokud ne, jakým způsobem jste to řešil, jak jste řešil, byla k dispozici psychologická péče, nebo zase naopak, jak dlouho vám trvalo, než jste se dostal na CTčko a podobně. A tato data my vlastně v horizontu let budeme sbírat a nějakým způsobem to budeme vlastně konzultovat a v návaznosti na to stanovat ty priority pro ty implementační plány a akční plány Národního onkologického programu. Tak děkuji a přeju mnoho sil v dalším rozvíjení tohoto opravdu pěkného projektu. Hovoříme o cestě pacienta. Pan profesor Svoboda zmínil, že mají u nich Masarykově onkologickém ústavu nastaveny indikátory cesty pacienta. Měl by to být nějaký systémový proces? Chystá se něco takového? Vy jste zmínil, že i v tom národním plánu se o tom píše. Tak já pevně věřím, že ta Národní rada pro implementaci Národního plánu onkologického se tím bude zabývat, protože bezesporu by to mělo být. My to máme, protože máme mezinárodní akreditaci, která to skutečně po nás vyžaduje
a i díky tomu se pak můžeme na ta data podívat, jaká je realita. Já bych jenom nazval, že máme tady cestu pacienta, my to máme jako trasy pacienta, už z toho důvodu, abychom zvolili správně termín pro kontrolu, to znamená trasování, kdy my opravdu procházíme a díváme se na ty jednotlivé případy, jak jdou. Ale co je strašně důležité pro nás, je potřeba, a pevně věřím, že to bude na té úrovni rady, toho národního programu, národního plánu onkologického. Pro nás je strašně důležité, naším hlavním partnerem jsou praktici a specialisté, protože ta trasa toho pacienta opravdu začíná v místě, kde ten člověk standardně má přijít se svými potížemi, tihle musí být nejlépe informováni, takže tady toto jsou naši hlavní partneři pro spolupráci. U nás zatím ta trasa začíná v tím, že člověk zaklepe nebo zavolá na náš ústav, ale to je až ta část, která je, řekl bych, tak už možná v první třetině. Možná vám ukážu i pár příkladů, které jsem si díval, než jsem tady jel u karcinomu pankreatu, jedno z nejzhoubnějšího nemocnění, jak to třeba vypadá konkrétně. Ale musíme do toho vstáhnout i ty praktické lékaře a specialisty, protože těch pacientů je s těmi vážnými diagnózami, pokud pominu kožní nádory, přes 60 000 a to nelze řešit nějakými individuálními konzultacemi. Na to musí být jednoznačné indikátory. A pak je to o té prioritizaci. Ano, i u nás se čeká na vyšetření, na magnet, na CTčko, ale tam, kde se čekat může, pokud je to follow-up, pokud to je prostě věc, která má být plánovaná, proč ne? Ale máme třeba zase indikátor, kde si máme stagingové CTčko u nově zachyceného onkologického pacienta nejpozději do 14 dnů a to plníme. Protože díky tady těmto věcem se pak dá dostat k tomu, že máte včas stanovenou diagnózu a můžete zahájit včas léčbu. Takže toto jsou indikátory, které u nás vzešly z nějaké praxe a určitě se o nich musíme bavit na národní úrovni, protože když se podívám, jak se rozdělovaly prostředky z Reaktu, tak dneska každá nemocnice má CTčka, magnety, okresní nemocnice, čili technicky to tady máme. O počtu těch kolegů radiologů, kteří jsou to schopni dělat, to samozřejmě netuším. To může být významně horší a větší limitace. Ale to znamená, pokud stanovíme správně prioritizace, tak by to určitě mělo fungovat. To, co se dneska dozvídáme z tisku, a já teda doufám, že jenom polovina z toho je pravda, protože tisk občas přehání, nic proti tomu, ale co se odehrává, když se člověk dosáhnout nějakých vyšetření, co ještě musí hradit bokem, tak to je téměř zoufalost a určitě doufám, že to neděje u onkologického nemocnění, protože fakt první vyšetření by mělo být a stanovení diagnózy prioritou. Když se třeba podívám na tu naši trasu toho pacienta s karcinomem pankreatu a vyjeli jsme si čísla za druhou polovinu roku 2026, tak my tam rozlišujeme, máme to na 50 pacientech, od první návštěvy toho praktika, to, kdy vyhledá ten pacient s nějakými příznaky. A v těch našich pacientech to vyšlo někdy mezi 15 a 41 dny. Pozor, dlouho je to asymptomatické onemocnění, pak se najednou projeví buď se žlutnutím nebo bolestmi. Takže určitě těch 30 dnů, což byl průměr, za mě připadá být naprosto krásná doba. Nic proti tomu. Od prvního zaklepání na ordinaci praktika k tomu, než je objednán ke specialistovi, což mohl být gastroenterolog, onkolog, chirurg, uběhlo 17 až 36 dnů, v průměru 29. To už bych čekal, že může být o něco lepší. Toto mě opravdu připadá, že je možné prostě tu trasu, a toto musí být do těch trasách, aby každý praktik věděl, na koho se má obrátit a podobně. No a potom, když už zaklepal na toho specialistu, tak to u nás bylo 11 až 23 dnů, než byla stanovená přesně diagnóza, včetně stagingu, což u pankreatu je vynikající. Někdy musíte opakovat odběr, musíte doplňovat nějaká vyšetření, magnet a podobně, tak to jsou velice, velice dobrý čísla. A od stanovení diagnózy do zahájení léčby byl průměr 17 dnů, 10 až 29, samozřejmě u těch operací, které se musí přesně naplánovat, to může být někde díl. Ale tohle mě připadá, že tohle je realistický scénář, podle kterého můžeme fungovat. Některé diagnózy nemusí být tak striktní. Karcinom třeba prostaty, tam operace mohou proběhnout za významně delší dobu, je to ve většině případů pomalu rostoucí onemocnění. Takže za mě trasy, my tomu rozumíme trochu jinak. To, co připravuje Hlas onkologických pacientů, je vynikající, protože to je z pohledu těch pacientů, aby přesně věděli, co má být. Za nás ty trasy, které by se měly objevit i jakožto výstup Národního onkologického plánu, by měli spíš jít na úroveň těch praktiků, specialistů, jak se dostat do centra co nejefektivněji, nejrychleji. Děkuji, paní ředitelka Škampová. Já jenom
velmi krátce. Já jsem vždycky moc ráda za aktivitu pacientských organizací, protože to přináší vždycky novou kvalitu do toho systému. A tady jsem chtěla říct, že určitě na Národní radě se tím budeme zabývat a určitě budu ráda, když pan profesor Svoboda tam otevře tohleto téma toho trasování, protože je to jeden z cílů a je to nesmírně důležité pro celou úroveň té péče. Děkuju. A asi momentálně to nedělají běžně koci, že by měli tuto trasování. Já se domnívám, že ne. Jo. Ani to není možné, prosím pěkně. Ono liší se nemocnice, nemocniční informační systémy, data z NORu máme zpětně, to se musí připravit. Ani pro nás to není jednoduché ty čísla dostávat. Je potřeba určitě nastavit ten standard toho, jakým způsobem se to má dělat a jakým způsobem se dostat prostě k těm informacím a využít je potom pro tu praxi. Jo. A to je úkol Národní rady, určitě, děkuju. Jo, a prostě asi teď těžko odhadnout nějaké časové představy nebo cíle, ale řekněme, že během několika let by obecně po republice mělo být známo, v jakých časových intervalech si tyto věci pohybují. Já doufám, že ano, že to možná bude i dřív, ale zatím je to teda neurčité. Ale víme všichni, jak ten systém je obdivuhodně rezistentní v některých záležitostech, ale tohle je velmi důležitá věc, takže myslím, že to bude i dřív. Dobře, děkuji pěkně. Já bych se rád vrátil ještě k tomu výměně mezi centrem a superspecializované péče a regionálními centry, protože trošku jsme to opustili. Já bych rád se ještě zeptal paní primářky, vy jste vlastně zmiňovala, jaké máte třeba potíže, ale co byste potřebovali od těch ostatních, jo? Aby jako regionální onkologické centrum, tak čím mohou koci, případně jaká jiná podpora je potřeba pro to, abyste se mohli na tu novou roli, třeba tu sdílenou preskripci a prostě péči o tyto pacienty, abyste se na to mohli dobře připravit. No, pro nás je důležitý to, že ten pacient projde tím multidisciplinárním týmem. Dál by bylo určitě dobrý, aby s tou léčbou šla jakási kuchařka, jednoduchá, na co si máme dát pozor, kdy máme udělat jaký odběr, co máme sledovat, protože my to vyčteme, my to teoreticky známe, ale prakticky to neznáme, protože ti pacienti k nám nechodili. Někteří, ano, to zase nemůžu říct, že měli nás blíž, tak přišli s nežádoucími účinky, ale určitě ne u veškeré léčby, která bude předávaná. Tak to by nám hodně pomohlo. Samozřejmě, že nám pomáhají různá společná setkání, kdy se známe osobně a mnohem lépe se nám spolupracuje s tím, když mu můžeme zavolat a můžeme se s ním pobavit o nějakých problémech, který máme. No a co by nám pomohlo ještě dál? Pomohla by nám i ta spolupráce s těma praktickýma lékařema. Problém bych viděla v tom, že my třeba pořádáme i u nás každý měsíc přednášky na různá témata v rámci České společnosti Jana Evangelisty Purkyně. A tam chodí pořád jedny a ty samý lidi. A to asi všichni známe stejně. Takže je to opravdu o lidech, je to o tom, že když má někdo zájem, tak toho pacienta správně rychle nasměruje, je schopný zvednout telefon, domluvit se s radiologem, aby udělal rychlý CT, rychlou magnetickou rezonanci. A pak jsou prostě lékaři, kterým je to v podstatě jedno a ty dají tu žádanku a řeknou, někoho si sežeňte. Takže to my asi nezměníme, to je jenom, že jsem to musela zmínit. Děkuju pěkně. Zmínila jste ty multidisciplinární týmy, už jsme tu o nich hovořili. Oni pracují na základě nějakého zakotvení nebo chystá se nějaká specifikace toho přesně, co by měli dělat, o které pacienty by se měli starat, jestli byste mohla? Je vypracován v podstatě klinicky doporučený postup, jak má fungovat multidisciplinární tým. V roce 2022 byl odevzdán Českou onkologickou společností na AZV jako jedno z řešených témat.
Je to teda zakotveno také i v modré knize, to znamená to, jak ten tým má vypadat, kdo tam má být a jakým způsobem by měl probíhat, tak na to skutečně je takový jako předpis. A samozřejmě se to bude rozšiřovat stále více o tu problematiku molekulárně biologickou, protože podstatou nádoru není jeho lokalizace, ale jeho molekulárně biologický stav. A my máme tu obrovskou výhodu toho, že je hrazen tedy NGS, to znamená vlastně genomové vyšetření, dalo by se říct, nebo genetické vyšetření a my u většiny těch nádorů můžeme zjistit skutečně jejich podstatu. A teď vlastně máme v jednání s plátci péče, že to bude nejenom z biopsie, ale že to bude i vlastně z periferní krve, je to možné jako takzvaná liquid biopsy, což zase rozšíří naše možnosti vzhledem k tomu, že obzvlášť, když pacienti třeba relabují, mají další nádor nebo mají nově se objevivší metastázy, někdy je problém odebrat tkáň a my budeme moct toto specifické vyšetření udělat i velmi jednoduše z periferie tam, kde to bude indikované. A budou se zabývat jenom diagnostikovanými nebo i jako nediagnostikovanými pacienty? Vždycky ten diagnostický postup je stejně stanoven v tom týmu. A i to, jakými metodami máme dospět k té diagnóze, jestli tady bude nebo nebude možný třeba odběr té biopsie, nebo jestli se uchýlíme teda třeba k tomu odběru té periferní tkáně, periferní krve a to všechno stanoví ten tým. Ale je jednoznačné, že součástí toho týmu bude muset být patolog, protože ten bude mít rozhodující slovo o popisu charakteru toho onemocnění i přístupu k tomu onemocnění. Takže bude nedílnou, už je, ale určitě do budoucna jednoznačně bude součástí toho týmu. Ta práce toho týmu multidisciplinárního mně připadá, že může být jako docela náročná řídit to, provozovat to. Zasloužilo by si to tady od pojišťoven nějakou podporu? Tak ono to je, že má to kód, máme tedy ten honorovaný kód, plus jsme vytvořili v loňském roce nový výkon, což je sdělení výsledku multidisciplinárního týmu pacientovi, to znamená seznámit ho a je tam poměrně pěkná časová jako dispozice k tomu, abychom taky tomu pacientovi vysvětlili, co čeká, jaká vyšetření, jaká léčba, jak to bude postupovat, protože nejlepší je pacient, který aktivně spolupracuje a nejen pasivně čeká, co přijde a který je dobře informovaný a má představu o tom, jak má vypadat diagnostika i léčba. Proto taky oceňujeme spolupráci s Hlasem pacientů, protože to se posunulo na daleko jinou úroveň. To se vůbec nedá s minulými lety srovnat. Děkuji pěkně. Já bych teďka teda položil k závěru otázky, které přišly ještě prostřednictvím té aplikace, která to umožňuje. Takže to je taková zase filozofická možná. Nebojíte se, že pacienti nebudou se chtít léčit v regionech právě proto, že nedostanou nejmodernější léčbu? To je asi narážka na ty léky. Takhle to není. Zaprvé, prosím vás, to nejmodernější určitě není nejlepší. Jo. To nemůžeme vůbec takhle vyhodnotit. Protože já, když si třeba vemu molekulu trastuzumabu, tak já vždycky smeknu klobouk, protože ta posunula onkologii úplně do jiných dimenzí. Protože většina tedy těch nově nastupivších léků, který to jako nových molekul, s nimi léčíme pacienty 4. klinického stádia. To je prostě tak dáno. A ty se nám pak postupně získáváním zkušeností a dalších klinických studií posouvají až do adjuvance, do léčby zbytkové choroby. A tam patří třeba trastuzumab. A ten budou moci v regionech používat, což je úžasné, protože žena, která má znaky nádoru, že může dostat tuto léčbu,
bude po té adjuvanci vyléčená a ona už žádnou další léčbu nebude pokračovat. Takže prosím vás, ty vybrané léky, to neberme jako, že prošlo sítem jenom to, co prostě je balast, nebo vůbec ne. Tam jsou vysoce kvalitní účinné léky a vůbec nemůžu říkat, že to, co je nejnovější, je nejlepší. Já teprve zjistím mnohdy, až po určité době nabitých i klinických zkušeností, který lék se v té praxi opravdu uplatnil a který ne. Ta klinická data nás navádějí, ale ta praxe, to je život a tam teprve dostáváme odpovědi. Děkuji. Otázka. Chcete, pane profesore, prosím. Za hematologii, onkologii je to úplně to jisté, jsou to nejkvalitnější způsoby léčby, jenom je možné je dávat v tomto režimu i na jiných centrech. Jo. Děkuji oběma za toto osvětlení. Otázka pro zdravotní pojišťovny, jestli mají zdravotní pojišťovny kromě sledování počtu léčených pacientů i informaci o úspěšnosti hrazené léčby. To znamená o počtech pacientů úspěšně léčených, případně vyléčených. Jak hodnotí racionalitu nákladů vynaložených na léčbu? Tak kdo se zkusí ujmout první? Pan náměstek. Tak toto je téma, které je poslední dobou skloňováno ve všech možných pádech a ze všech možných úhlů. My principiálně jako zdravotní pojišťovny nemáme možnost sledovat klinický stav pacienta. To je trošku problém, možná se na to v té obecné diskuzi zapomíná, že veřejné zdravotní pojišťovny nemají možnost nahlížet automaticky do zdravotnické dokumentace, máme možnost přirozeně pomocí systému revizí do toho vstupovat. Trošku alternuje tu nemožnost, kterou nemáme v podstatě dánu, nebo máme ji dánu legislativně, sledovat ten klinický stav pacienta. Takže alternujeme to někdy některými typy smluv s některými výrobci, ale nepochybně to není úplně ten stav, který by byl úplně 100% účelný z tohoto úhlu pohledu. Já myslím, že do budoucna bude nutné se nad tímto tématem dále zamyslet, protože zvláště z hlediska těch nových molekul a sledování kvality a účinnosti některých nových léků se dostáváme do situace, kdy přesahují již tyto molekuly možnosti veřejného zdravotního pojištění. Takže budeme se muset více zaměřit na efektivitu některých typů léků. A ty debaty probíhají, a jak jsem již řekl, a určitě do budoucna budeme muset se s některými držiteli rozhodnutí domluvit tak, abychom lépe sdíleli rizika vyplývající z aplikace některých typů léčiv. Jestli chce paní ředitelka doplnit? Já jenom, jestli mohu k léčivým přípravkům, asi nic nového, ale jako pamětník nebo památník si pamatuju, kdy jsme kdysi dávno na Onkoforu v Brně, Masarykově onkologickém ústavu seděli a bylo tehdy domluveno, asi půl roku to všechny pojišťovny měly nasmlouváno, že se vykazovaly klinická stádia. Pak došlo k nějakému bodu zlomu, nevím, co se stalo a najednou to nemáme. Ale aby tady nevznikla mýlka, že zdravotní pojišťovny nic neví, z dat, které nám vykazují poskytovatelé zdravotní péče, jsme schopni vysledovat to, kdy se nám pacient objevuje, v jakém zdravotnickém zařízení, v jaké nebo kam odchází, pokud je na akutní lůžkové péči, jak často se vrací, jak často mu dělána nějaká diagnostika, jaký je rozsah jeho laboratorní péče. Takže něco si informace o něm umíme poskládat i sami, ale v interpretaci se bez odborníků samozřejmě neobejdeme. Děkuji, pane profesore. Důležitý bod, než je lék vpuštěn do léčby, tak je podroben regulačním úřadem SÚKLu velmi pečlivou farmakologickou, ekonomickou a efektivní analýzou. Teprve poté jsou léky vybrány. Druhá věc je, jestli je nasmlouván pojišťovnami, a tam už je samozřejmě věcí diskuze s odbornou společností, do které můžeme zasahovat. Takže já si myslím, že to je poměrně dobře ošetřeno a data, jak nám pacienti dopadají, ty máme. To je 15 let trvalého sledování v podstatě všech diagnóz, jak dopadají a vyhodnocování. To patří běžné rutinní praxi, jak v onkologii, tak i v hematologické onkologii.
Děkuji. Je tu ještě... Jo, prosím. Já bych jenom rád doplnil, ano, to jsou tam ty makrodata, která nepochybně mají v odborné komunitě, ale je to trošku něco jiného než ta klinická data konkrétních pacientů, které nepochybně bychom pro nějakou efektivizaci dalšího postupu, ať už v léčbě, nebo pro nějaká strategická rozhodnutí potřebovali na pojišťovnách. Ale to je debata, která patří nepochybně na podobné forum, ale s jiným tématem. Dobře, ale je prima, že se k tomu pojišťovny hlásí. A mám tu ještě jednu otázku, i když podle mě nad rámec dnešní diskuze má nejvíc lajků a žijeme v době, když je něco lajkováno, jak se tomu věnovat. Jak je to s NGS genotypovým testováním? Je standardem u všech karcinomů plic, když běží screening diagnózy? Paní docentko, prosím. Nesměšujme screening a vyšetření NGS. To je úplně, stojíme někde jinde. V okamžiku ale, kdy pacient má zjištěn nádor plic, tak ano, na doporučení onkologa, respektive multidisciplinárního týmu, jí může u všech pacientů, u kterých to dává smysl, být indikován a je proplacen NGS. A musím teda říct, že v tom jsme evropsky naprosto unikátní. Dobře, děkuji. A to myslím, že je takové hezké zakončení, pozitivní. Já bych chtěl velice pěkně poděkovat všem řečníkům za jejich přínosná vystoupení, otevřenou diskuzi, publiku tady v sále za zajímavé otázky i za pozornost. Za pozornost děkuji i těm, kteří sledovali přímý přenos. Děkuji také Asociaci inovativního farmaceutického průmyslu za podporu dnešního kulatého stolu a máme akorát poledne, takže děkuji vám všem. Nashledanou.